pan... Pár jednu otázku, kterou myslím, že přínosem budete a své. A chci se tam následně, kdyby náhodou vyšla prezidentská volba, vyhrál jste, jestli pojďte o pokračování spolupráce s Svobodnými, případně kandidatů do Senátu, parlamentu, parlamentní volbách, senátní volbách, nebo jestli tady je dobrá zlá akce prezidentské volby a konec. Takže vážně jsem se podobnými myšlenkami začal zabírat až v posledních dnech. Co teď říkáte, nebo ve vážných konturách, jako, abych řekl, osobní hodně, osobní. A odpověď zní, já fakt nevím. Já nevím, co to se mnou udělá. Co se mnou udělá průběh těch okolností, případná míra podpory, ale i společenská poptávka a nějaký kontext. Já jsem nikdy nebyl, já jsem byl vždycky člověk, který politikou žil a myslel a tak dále, ale zároveň nebýt roku 89, který mě krátce zavál někam až do České národní rady, tak jsem si držel určitý distanc od toho světa politiky, aspoň na ten jeden krok. A věděl jsem, proč to dělám. Něco jsem si tím uchovával a něco jsem si tím chránil. Pokud bych to si přestal dělat a přestat chránit, tak bych to musel vidět nějaký hluboký efekt, protože jinak bych dostal do držky doma. A myslím, že i těch nákladů, který by to pro mě znamenalo, je daleko víc, čili bylo by to pro mě nějaké vážné uvažování, ale že v míře minimálně té, jako to bylo v minulých měsících a letech, bych svoji přízeň a podporu choval, no to v každém případě to bez debat. Jestli nějakou jinou formu, to já duben roku 13, to já fakt nevím. Nevím to říct. Ale faktem je, že pan Jakl je zaregistrovaným příznivcem, tak formálně tomu nic nebrání. Jsem registrovaný partner váš.